Tak teďka jsme ve Svatovořicích Mistříně na setkání vlastně seniorů mikroregionu Nový Dvůr. Všecko jsem řekl dobře. A já mám před sebou ženy a jednoho muže z Vacenovic, místo starostů. A Vacenovice určitě jsou nejveselější ze všech, kdo tady je. A i ostatní jsou samozřejmě veselí, ale Vacenovice nejvíc. Řekněte mě o sobě, jste nějaká jedna skupina, nebo jste se dali dohromady pro tuto akci? Ukážu všechny. Tak a teď mě o sobě řekněte pár slov. Kdo začne? Místo starosta? Nějaká mluvčí stát. No a řekněte mě, jak se nebojíte se tolika ženských? Ne, to se nebojíme, protože to je sama opravdu vynikající žena. A spolupracují už dlouhodobě. Není Aha. to jenom pro dnešní den. Dobře. A je dobré mít takové ženské jako na obci, nebo spíš je to starost? Samozřejmě, že je to velice dobře. Oni se zapojují do všech akcí a opravdu tomu obecnímu úřadu pomáhají. Dobře, výborně. A ještě jste před něma nikdy neutěkal? Ne, dobře. Dobře, a teďka kdo je mluvčí teda? Tak řekněte, Pásov, co to je vlastně za skupina toto? Podívejte se, my jsme svaz zdravotně postižených občanů. Jo, tak to je opravdu, my jsme zakládali v roce 2002 tuto organizaci a přidávali se tam důchodci nad 55 a z tohoto se vytvořila takováto skupina, je nás na 165, chodí opravdu na všechny schůze, když býváme a na různé akce jezdíme 4x ročně, do bazénu, do termálu, děláme si výlety, letos jsme byli týden v Písku, bylo to úžasné, jezdíme spolu různě a taky jsme si založili teda takovouto skupinku, kde chodíme, my vlastně cvičíme, my se hýbeme, my víme, že ty naše těla už nejsou nic moc, ale prostě aspoň ta radost pohybuje. Ano. A kdy, jak často cvičíte? Každý týden. No a řekněte mě, když jste ten svaz zdravotně, tak mě... Ano, ukážu aj trenérku. Hnedka se k ní dostanu a ještě mě řekněte, pomáhá to aj zdravotně, když se tak lidi setkávají, asi jo, určitě. My máme zábavy, my máme Silvestra, opožděného, my máme tak 3., 4., Mikulášku a tak dále. A stane se, že tam ty dvě berly zůstanou v hospodě. Dobře, výborně. Tak trenérku poprosím, kdyby se zvedla, no trošku, řekněte pár slova, no. Tak řekněte mi, jak jste se dostala k tomu tady cvičení, trénování? Trenérka se dostala k tomu, že byla požádána, jako jinak není s členem svazu. Ona ještě ale baví mě to a strašně ráda bych s nima jako dál vystupovala, to není jako problém, akorát. Aha. No ale dneska jste dojela a dneska tady netrénujete, tak jak to, že jste dneska dojela? Dneska jim radím, jakože. Aha. Na dálku, jinak víc nic. Aha, a řekněte o sobě třeba, jste Vacenoviánka, nebo jste se přistěhovala od někud? Já jsem taková už Vacenoviánka. Ano. Ano. Výborně. Mě to baví, ano. Takže jich to baví taky, takže to dáme dohromady. Ano. A ještě si zeptám, jste některá, která jste se přivdala do Vacenovic, někdo z vás, všecko jste Vacenoviánky rodilé? Tak to možná všecko rodilé, jediná. Jo, vy jste z Kuželova. Aha, no tak úžasné. No a řekněte mě, jak jste si zvykla ve Vacenovicích, rychlo? Dobře, se tam můžete spokojit, já si ani nevrátila Horňácku. Já to tam ráda tam jezdím, ale ráda se vracím do Vacenovic. Výborně, a ještě poprosím vás, šéfka mikroregionu, že Nový Dvůr, je to tak? Ano, a starostka Vacenovic. Řekněte mě nahlas trošku, že je to tady hlasité. Jak se daří mikroregionu Nový Dvůr třeba v současnosti? Já myslím, že když se tady rozhlédnete, tak sám vidíte, jak se mikroregionu daří. Máme tady všechny věkové generace, všichni se baví, mluví spolu dohromady, veselí se, tancují, zpívají, takže sám vidíte, že náš mikroregion Nový Dvůr žije. A paní starostko, řekněte mě, kdo toto vymyslel, tady toto setkávání, vlastně velice zajímavé? To proběhalo vlastně v olympijském roku, když byla olympiáda v Londýně, tak jsme se domluvili, že budeme pořádat pro každou složku takovou soutěž během roku. Takže máme děti, seniory, mládež, dospělé a pořádáme pro ně, točí se to po obcích a pořádáme pro ně tuto. Je to perfektní, je to fakt úplně nádherná, já si myslím nádherná akce. No a řekněte mě chlapi vaši, kdo má doma chlapa, to mě zajímá, jestli to můžu takto s dovolením, co dělá váš chlap teďka? Můj chlap teďka odpočívá doma u televize. Výborně, tak. Je velice tolerantní. Výborně, tak co váš? Můj muž odpočívá už 12 let na svítu. Tak to se omlouvám. Můj přítel právě možná dojel odsud.
Takže byl se tady podívat. Na kole. Tak to bude v kondici večer. Tak další. On mě drží palce. A kde? Doma, ve vance na věci. A co myslíte, že dělá teďka? A poklu za králíku. Výborně. A vy mě ještě řekněte ještě v rychlosti. Ne, můj už 18 roku odpočívá. Ježiš, tak. A můj taky neodpočívá. Den je doma. Poklu za králíky a pejska. Děkuju vám, výborně. Můj už taky ne. Yeah. A můj je tady se mnou. Výborně. A můj stech smážel jezdit chodně po formánkách. A ještě tady ještě mozu. Můj manžel sedí doma u televize a hledí na televizi. Výborně. Výborně. Já to teda ale doplním, protože já jsem ještě spolumajitelka hospody ve Vackách, tak já doufám, že ty chlapi až po kludiu dojdou na kluvo. Výborně, děkuju. Jsem rád, že jsem vás poznal, závidím vám váš optimismus, držím vám palce a všechno dobré. Mějte se pěkně. Dobře, děkuju vám moc, děkuju.